Takže čus lidi, já vás zdravím a vítám vás u 96. dílu Let's Play ze hry Shakes and Fidget. A dneska jsme na světě 20 a máme v plánu si připravit výbavu do věže, kterou mám samozřejmě připravenou do oddělené série. Ale já teď mám hodně zastaralý full epic. Myslím si, že je to nějak z levelu 190, 200, prostě něco takového. Jo, 190, ne, 195, něco takového, protože vím, že už mi padla školačina nějak těsně. Takže musíme najít plný elíky, mám tady na to pár hub a zbraň mi tady taky padla. Ta už jsem koupil před chvilkou, kde jsem si vzpomněl, že bych mohl vlastně to natočit. Takže samozřejmě to natáčím. A tady epiky si asi nechám, zatím ty jsou docela dobrý. Ale potřebuji si najít elíky a vlastně já už dneska točím druhý video a půjdu ještě natočit potom nějaký ty věže a možná ještě splachovací díly a je to vlastně všechno, je to kvůli tomu, že příští týden tedy o mých jarních prázdninách budu v Rakousku na horách, takže budou videjka, já si to takhle přetočím trošičku něco dopředu a potom samozřejmě hnedka je vám postupně budu vydávat, takže by mělo být video kolem každého druhého dne, si myslím, že by mohlo být. A já si teda ještě vezmu tadyhle ten a budu rovnou teda si tady naklikat ještě staty. Jinak ještě já vám ukážu takový program jeden, kterým se dají dobře si klikat staty, pokud jste zapomínali třeba jako já. Takhle klikat, akorát že ono by se mi to vlastně v sekání při točení trošku by se mi zalagoval počítač, si myslím, protože ono to dokáže klikat opravdu hodně rychle. Takže vám to klikne třeba 1000krát za 16 vteřin, to tam je totiž, tuším nějak, a já bych to asi vlastně klidně mohl použít, takže jenom chviličku. Tak, tady to je, jmenuje se to Free Auto Clicker a je to vlastně, tady si nastavíte dobu, za jak dlouho to má kliknout, takže já si tady dám třeba 10, aby se mi to tolik nelagovalo, dám si tady třeba stop after, třeba po 100 klicích a tak on dá mezerník a ono to vlastně, tím vlastně ukážu, kam to má klikat, to se tady ukáže. A já dám už jenom start a uvidíte, že ono to vlastně kliká za mě. Je to docela pecka, protože už se mi to naklikalo. 338, teď ani nevím, jestli to vlastně kliklo správně. To je tady. Jo, takže teď on sílu, start. A mělo by tam být. Jo, jasně, ono to kliká takhle míň. Protože ono to SFN zase nestíhá, takže můžeme dát třeba 1000 kliků. A ono mi to zvede třeba o stovku, si myslím, maximálně teda, možná že ani to ne. Je to teda, ale jakoby je to lepší, než si vyklikat myš třeba, můžete ušetřit pár kliků. Já jsem říkal, že bych si to chtěl dát třeba na 500, a takže ono vám takhle automaticky kliká, ale já si to radši už doklikám sám, protože aspoň si procvičím rychlost svého klikání, třeba na zručnosti na Counter-Strike, který určitě se brzo hodlám natočit, ale nevím kdy. Ale nejdřív musím něco natrénovat a no, určitě to všichni znáte. Takže dáme to na 500 a potom se ještě koukneme třeba na svět 14, jasně říkám na 500, takže na 510 a potom se koukneme ještě třeba na svět 14 a můžeme tam zkusit Helgora, tuším, že se jmenuje ten frajer tam, ten 128. nebo 7. nebo koho tam mám, že jo? A potom ještě samozřejmě třeba S17, můžeme zkusit nějaký podzemko, ale už podle času. Jinak chtěl bych vám všem poděkovat za to, že už jsem na svém kanále na YouTube přesáhl přes 10 000 odběratelů. Je to pro mě až neuvěřitelný, jak vlastně jsem to dal za nějaký rok a kousek, je to fakt jakoby hodně dobrý. Vlastně to jsem aktivně začal takhle točit až od května, takže úplně jsem, opravdu jsem z toho nadšenej. Mám z toho fakt hodně dobrý pocit.
A samozřejmě speciálek k tomu bude a bude už brzo. Chystám ho na Epic Event. A potom teda, takže až bude Epic Event, tak natočím speciál. Tak, kolik máme ještě času? Ještě 5 minutek máme, tak. Jo, máme tady bitvu proti bohům SF, což asi prohrajeme jako po každý. Protože oni jsou tak trošičku silnější, ale jenom. O kolik hráčů? O 4. No, o moc to není, ale třeba časem dáme náš tady frér Ross 89, který je tady u nás největší level a já si fakt nejsilnější. Kolik má ještě damy? Má dokonce 249, což je hodně dobrý. 120 pozemních podlaží a Ross má kolik? Ross někde tady byl před chvíli ještě. Brdze, Ross, tak 120, taky 120. Dokonce mám ještě na chvilku draka, ale za chvilku mi dojde, bohužel. Tak, můžeme zkusit neklidnou duši klidně. Neklidná duše. Ha, je dole. Paráda, krása, sice bohužel nepadl epic, ale aspoň, že padlo nějaký to podzemko. Já se kouknu ještě, kolik tady mají ostatní třeba podzemek, třeba 235. Fenrir má taky 119, jich mám 111. Aha, tak to trošičku zaostávám. Ale já si musím nechat nějaký ty houby na tu věž. Takže ještě takhle pouškodám. Dvě houbky zkusíme. Krásně, epic na všechno. 238, ale ten jsem zrovna nepotřeboval, a tak nevadí. Zkusíme ještě jedno teda podzemko. Škoda. Jsem dostal kritik, tak teda ještě jednou. Kritik, pojď. Škoda. Dostanu kritik, samozřejmě, jasně, nevadí. A ještě jeden. Why not? Dobře, tak ještě jednou zkusíme a už ne, protože si musím nechat na nějaký ty. Určitě víte na co. Tak, jak to, že jsem dal jenom jeden level? Jo, ten druhý dneska dodělám asi, jasně chápu. A já si teda tady dám ještě nějaký fight, protože já jsem lepší než tady většina kolem mý pozice, samozřejmě, protože jsem 104. a můj level je až někde tady na 30. pozici, na 4, na kolem 50. Takže já si zatím dám nějaký ten quest. 730, jo, to je dobrý. To se mi líbí. Oh, pardon, pardon, tady to stay bait nemělo, to jsem zapomněl odkliknout, vůbec jsem si to nevšiml. Teď se koukneme ještě na svět 14. Taky tady máme fight. A já samozřejmě už bez elíků to tady tak trošku hrdinsky dohrávám. A už jsem 301 level a ten jeden level trval nehorázně moc dlouho. Takže opravdu mě to už nebaví tohleto, je to nuda prostě, jo. No, když si vezmete, že jeden level dáte třeba jednou za 2 měsíce. Teď jsem ty rukavičky zrovna prodal. Dobře. A ještě jsem chtěl taky na světě 20 hodit něco do vecka. Akorát, že tady jen tak splchovat zase nebudem. Dobře. Tak, takhle. Ještě na tom světě 20 teda hodíme rovnou ten nový epic, který jsem dostal, no tak můžeme hodit do vecka. Tak, a brzo budeme splachovat, no brzo, za chvilku. A co chce naše čarodějka? Chce bodky. Bodky já nemám, ale tady to by jsem vlastně mohl dát svým pomocníkovi. Takže potom rovnou věc pro novýho, pro nějakého pomocníka. Co já to dělám? Proč pořád otevírám nějaké věci, které ani nemám otevírat? Netuším. A Porta Inferi jsou zdolaní, cech, můj exkluziv je na první pozici, což je paráda. Zkusíme ještě podzemko, Helgor, hanebný. Mám těch 138 hub a já jsem si ho vlastně chtěl nechat do toho speciálku, dobře. Takže toho dávat ještě zatím nebudem. Protože já si ho tady šetřím, tak trošičku malinko, ale dám si takhle arenku určitě. A super, padla, paráda. A rovnou si můžu dát ještě nějaký quest, nebo něco vyhodit do vecka. To je to asi jo. Jo, už je to tam, dobře. Tak si můžeme kouknout k pomocníkům, jestli to náhodou nechtějí ode mě třeba. 220 vše. 283. Dobře, tak to asi nechtě, takže to můžeme rovnou zahodit někam pryč. Ale určitě bych koupil nějakou věc, abych jim mohl hodit do vecka.
Tak pojď, ukaž se, Vecko. Jo, vlastně já nemám zadaný quest. Takže takhle. A rovnou si nastavíme nějaký quest ještě. 830 tisíc, takhle krásně. Na DS20 jsem tam to chtěl hodit taky, že jo? Takže tady, a jo, ono už mi to svítí, co jsem tam hodil, vlastně ani netuším. Svět 17, 31 hub, trošičku tady šetřím. A krásný level 169. Inteligence štěstí můžeme prodat. Už to brzo bude 170 a krásně výdrž tady vidím. Ty máme všechny ty, a dokonce dva opasky já mám. Krása. Koupíme lík na výdrž. A klidně i na inteligenci, proč ne, že jo? A můžeme si kouknout ještě do shopu, jestli tady něco hezkýho nemáme. A bohužel. Štěstí obratnost 350. Je lepší, no. Takže tady to můžeme hodit do vecka. Rovnou tamhle ten čepeček náš. WC. Ou. Tak. Aha, tady to můžeme hodit našemu varovi teda. Pan Koláček, jo, on už má nějakou, škoda, no. Ale je to lepší, takže mu to dám a tady ty věci prodám. A tady ve zbrojici nic nepadlo asi, dobře, tak to nevadí. Zadáme si nějaký quest a pro dnešek už to bude asi všechno, takže já se s váma pro dnešek loučím. A těším se zase u dalšího videa, mějte se a čus.